Geometrie strana 11. Před druhým cvičením máme další zlatý pergamen, který si přečteme. Rozdělením úsečky na poloviny nám vzniknou dvě nové schodné úsečky. Znovu vysvětleno, ale já se podívám na matýskou kouzelnou tabuli, protože tam mi to vysvětlí podrobně. Tak, co bude nejdříve? Opět nadpis. Rozdělením úsečky na poloviny nám vzniknou dvě nové schodné úsečky. Co budeme dělat? Narýsujeme úsečku AB a vypočítáme její polovinu. Takže, chceš rýsovat úsečku AB? Prosím. Krajní bod? Jakou má délku? Délka úsečky AB rovná se 4 cm. A teďka ten výpočet. Čili úsečka AB měří 4 cm. Chceme ji rozdělit na poloviny. Čili polovina dělíme dvěmi. 4 cm děleno dvěma rovná se 2 cm. Takže jsme vypočítali 2 cm a co s tím? Tak, co dál? Pravítko položíme nulou k počátečnímu bodu úsečky A a vyneseme na úsečku vypočítanou délku. Ano, máme. Co dál? Vyznačený bod na úsečce popíšeme. Aha, bodem. Nazveme ho bod L a měříme AL rovná se 2 cm a LB rovná se 2 cm. Aha, takže délka úsečky AL rovná se 2 cm i délka úsečky LB rovná se 2 cm. Tak potom mohu říct, že úsečka AL je shodná s úsečkou LB, protože obě dvě měří 2 cm a my jsme to získali tím způsobem, že jsme úsečku AB rozdělili na polovinu. Takže fajn, když něco rozdělíme na polovinu, získáme dvě stejné části. To už víme a v našem případě jsou to dvě schodné úsečky.